Česká televize uvádí Beatles a tajemství seržanta Peppera. Je nutné připomenout, že mluvíme o Londýně v době cirka 22 let po válce. Tehdy vypadala Británie tak, jak ji známe z černobílých fotografií a záběrů. Pak nastala nová pestrobarevná éra. V jejím čele stály Beatles. Byli jejími průkopníky. John, are you looking forward to the tour? Yes. Now, this religious controversy, I know you don't want to say too much about it, but does it worry you that it's going to boil up when you get to the States? Well, it worries me, yes, but I hope everything will be all right in the end, as they say. Do you think this is going to be a controversial tour like the Philippines was? Oh, no, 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 it's going to be fine. What makes you say that, Paul? Oh, it'll be fine, you watch. Náš klan bude demonstrovat různými způsoby, aby jejich vystoupení zastavil. Před kulisem představovala tato skupinka demonstrantů jediný viditelný projev protestů. Nezapomínejte, že Beatles byly světové superhvězdy. Jejich přílet měl stejný význam jako třeba setkání hlav států nejbohatších zemí. Big loud hello, fellas. Hello. John, are you sorry about what you said? Měl asi pravdu. Podle mě byly rozhodně populárnější, záměrně nepoužiju jméno na JK, než anglikánská církev a náboženství. O tom není sebemenších pochyb. Tady všechny ty potíže začaly v malém podkrovním studiu stanice WAQY, kulítlém rádiu pro 750 000 občanů Birminghamu v Alabamě. Disc jockey a šéf stanice si přečetl kontroverzní glosy Johna Lennona ohledně křesťanství. Jichž si před 5 měsíci, kdy je v Británii pronesl, prakticky nikdo nevšiml. Zkuste si představit, jak byl kdysi dávno Ježíš populární. Poslouchalo ho tak 300 lidí, takže na každý pád Beatles stvořili velký průmysl. Pokud byste dnešními měřítky porovnali, co pro společnost znamená náboženství, především v Evropě, Beatles by rozhodně slavnější byli, jenže Amerika byla tehdy posedlá Ježíšem. Pokud jde o účel tohoto shromáždění, děkuji Bohu, že je pro mě Ježíš populární, protože mě před 31 lety spasil. Pokud je i pro vás populární, řekněte amen. Nebyli kompetentní vyjadřovat se ani k ceně mléka, natož ke stavu světa. Připomínali houby, nasávali do sebe tolik věmů a emocí, až měli pocit, že stárnou dvakrát rychleji než ostatní. Brian měl před jejich odjezdem do států z toho všeho vážné obavy. Z Johnova pohledu šlo o naprosto nevinnou poznámku. Navíc byli populárnější. Na Beatles chodilo víc lidí než do kostela. Yes, I am concerned. On what account? Security. What do you propose to try and do to protect them? There's very little that you can do, because they've always enjoyed in this country maximum security, and the tours have always been exceptionally well arranged. And one just hopes for the best.
V Memphisu pálili jejich desky předtím, než kluci vylezli na pódium. Báli se, aby po nich nezačali střílet. Celý ten chaos tak úplně nechápali. Most of the criticism has come from the Southern Bible Belt, and we're wondering whether you're going to change the itinerary of the Beatles to avoid areas where radio stations are now burning their records and their pictures. This is highly unlikely. I've spoken to many of the promoters this morning, and when I leave here, I have a meeting with several of the promoters who are not anxious that any of the concerts should be cancelled at all. Actually, if any of the promoters were so concerned and it was their wish that a concert should be cancelled, I wouldn't in fact stand in their way. As a matter of fact, the Memphis concert, which is nearest to the place where this broke out, apparently sold more tickets yesterday than they had done up until that day. Tony Barrow. Tým, kdo upozornil časopis Daily. Z těchto rozhovorů budeš nadšený. Přesně tvoje káva. Angra pak napadlo rozeslat je DJům, kteří rádi šokovali. Věděl, že tím další DJe rozhodí, takže přepisy rozhovorů poslal do Birminghamu v Alabamě. Tam nastalo pozdvižení a tím to vlastně celé začalo. I've seen a similar version to what you're talking about in a paper. Well, if it makes other people feel better, it'll make me feel better. But there weren't as many people upset as I was led to believe. I'm not so seriously upset. Brian Epstein chtěl turné zrušit, ale rozhodli se pokračovat, pokud se John omluví, což udělal, byť neochotně, a hlavně polovičatě. Well, originally I was pointed out that fact in reference to England, that we meant more to kids than Jesus did, or religion at that time. I wasn't knocking it or putting it down, I was just saying it as a fact. And it is true, especially more for England than here. No, I'm not saying that we're better or greater or comparing us with Jesus Christ as a person or God as a thing or whatever it is. You know, I just said what I said and it was wrong or was taken wrong. George prohlásil, je mi to fuk, aspoň si ty desky, co spálili, koupí znovu. What do you feel about this business of the group speaking their mind and saying what they think? Do you think it's possible to do that when you're in their position? Absolutely. I've never suggested that they should do otherwise. Did you suggest that John apologized? We talked about it and this was our mutual feeling. I've never directed that the boys should do anything, either sort of song-wise, artistically wise or speech-wise. We all make up our minds. I contribute, I suppose, a fifth. Bylo to na konci velmi dlouhého světového turné, kde Beatles zažili další nepěkné věci. Vyhrožovali jim smrtí v Japonsku, pak je na Filipínách napadli za to, že se údajně nedostavili na recepci, kterou pořádala první dáma Imelda Marcosová. To byla poslední kapka. Počítali s tím, že by se je mohli pokusit zabít. Podobné úvahy se v hlavách některých lidí začaly objevovat už tehdy. John, what exactly happened at the Manila Airport? We got kicked and pushed about by some monkeys and were very frightened. Well, how frightened were you, George? Terrified, I'd say. Yeah, it was very bad that there was about five sort of real big sort of funny looking fellas with guns and all the rest of the gear. Who did all the kicking. Yeah, and you know, they just had arranged, you know, it was so obvious they'd arranged to give us the worst time possible, you know, before we arrived at the airport. So we just got hustled about and just, you know, I just kept dodging these people because they were the ones trying to cause the trouble. Yeah, just about the five of them, because the others weren't bothering. Did you in fact have to carry your own luggage and make your own way across the airport? Only our hand luggage, you know. Our road managers take the big luggage. But they made them carry they turn the escalator off on them. They have to carry them up the escalator. All the amplifiers. That's how intelligent they are. How many people were involved in this demonstration? Well, I thought there was 30. I've been telling everyone 30, and George said there was five. There was sort of like a little army to beat us up, and there was about another 10 at the back of the crowd of ordinary people going boo, boo. To hell, and you look around to see who was booing, and just little kids who were smiling, about 18 of them.
all these sort of fellas at the back like Gestapo going boom, boom, saying of the public demonstration. It was one of those places where you sort of knew they were waiting for a fight, you know, and they were pushing it. And if you'd done anything, they would have... I'm not for that. Mm. Yeah. And apart from the Philippines, did you enjoy the trip? Yeah, it was you know, great tour. What did you enjoy one morning, in fact? Yeah, Japan's fantastic, very nice. And great, Delhi was great. Yeah, great people in Japan. Mm. You know, just nearly everybody we met. They know Manila and the wars. Would you play the Philippines again? Don't no land there, no planes going to go through there with neon. Don't even fly over it. Když se vrátili z Manily a zastavili se v Dili, začali zvažovat, že přestanou koncertovat. Briana to zneklidnilo. Kdyby se veškeré závazky točily jen okolo studia, už by ho tolik nepotřebovali. Organizováním turné a dalších věcí kolem Beatles vyloženě žil. Navíc zbožňoval showbiznis a divadlo, studoval na Královské akademii, takže ho bavilo všechno spojené s vystupováním. Beatles vyšli ze šatem v bezpečnostní zóně, aby odehráli své druhé vystoupení. Na každém kroku je pod dohledem kapitána Barneyho Hicksa střežilo 82 policistů. Každý z nich dostal 30 šilinků na hodinu za přesčas. Celé roky panovalo kolem Beatles naprosté šílenství. Neskutečné, co všechno byli ochotní snášet. Prostě dělali to, co se od nich očekávalo. Náladoví egomaniaci z dnešních rockových kapel by to nevydrželi. Beatles tohle všechno vydrželi v zájmu jakéhosi obecného blaha, a to včetně Johna. Prostě jim bylo řečeno, že to tak chodí. Po přistání speciálu z Beatles se letadlo vzdálilo od stovek fanoušků čekajících u terminálu a rolovalo na odlehlou část dráhy, kterou používala pouze Národní garda. Přísným bezpečnostním opatřením se vyhnula pouze hrstka teenagerů. Beatles, kteří se návštěvy jihu obávali, se mohli alespoň utěšovat vstávajícím úspěchem. Už po odehrání poloviny koncertů vydělali přes $500,000 a jejich posledního singlu se prodalo 1 000 000 kusů. Is this your first trip south? No, we've been to Texas before. Where are you going when you leave here? I'm Cincinnati, that's it. Yeah. Cincinnati, and how long are you going to be in the States? About two more weeks. Two more weeks. Yes. What did you have for lunch? Oh, I didn't eat much. Anyway, I must go. It's getting boiling. All right. Thank you very much. Seděli v šatně s protaženými obličeji a John pronesl: Neměli jsme sem chodit. Už měli dvě skladby na špičce hitparády. Vrátili se do toho malého klubu, protože slíbili, že tam zahrají. Jen jedna šatna o velikosti telefonní budky. Byli jsme tam my, ještě další lidi a Beatles. Přišli na pódium a John se najednou začal válet smíchy. Na pódiu stál klavír přikrytý velkou plachtou, tam se, čemu se chechtáš. John povídá, King Size Taylor si tu zapomněl pláštěnku. Beatles spustili, holky vřeštěly jak o život a najednou vypadl proud. Zůstala svítit jediná žárovka. Ta malinká nad pódiem, pamatuješ? Jo, krása. Aparatura stichla. Všichni koukali, co se děje. Paul samozřejmě nelenil, skočil ke klavíru a začal hrát. John se přidal na akustickou kytaru, takže aspoň něco. Dlouhá léta jsme si mysleli, že Paul zahrál jednu ze starých písniček svého táty z 20. let, protože nám to tak znělo. A když vyšlo album Sergeant Pepper, žasli jsme. Slyšeli jsme ji už v 63. It doesn't matter about people not liking our records or not liking the way we look or what we say. You know, they're entitled to not like us. We're entitled not to have anything to do with them if we don't want to, or not to regard them. We've all got our rights, you know. Harold. Ke konci už to bylo naprosté šílenství. Mohli být kdekoliv, v jakémkoliv hotelu, ve Walesu nebo v Tokiu. Ztratili přehled. Pro ně to byl prostě hotelový pokoj.
S tehdejším vybavením nebyli schopni interpretovat písničky z alba Revolver naživo. Dnes by to nebyl problém. I z desky Rubber Soul hráli živě jen hrstku věcí. Revolver úplně vynechávali, i když se jednalo o aktuální album. Kromě rockových písniček dále rozvíjeli i melodické věci. Jednalo se o komplikovanější kompozice, protože se z hudebního hlediska dále vyvíjeli. Jenže na pódiu jeden druhého neslyšeli. Byl jsem v New Yorku zařizovat něco ohledně Yardbirds. Beatles zrovna chystali turné po stadionech a Brian byl u toho. Doslechl jsem se od pořadatelů, co se děje. Brian z Beatles chtěli zachovat kapacitu maximálně 10 nebo 15 tisíc míst, aby se při hraní slyšeli a nepřezvalo je publikum. Ale policajti na to odmítali přistoupit. Věděli, že přijde 100 tisíc lidí, i když půjde o sál s menší kapacitou. Když je 10 tisíc lidí uvnitř a 90 tisíc venku, vznikne nebezpečná situace. Nešlo tedy o chamtivost Beatles, ale o rozhodnutí policie. Na turné byli jako ve vězení. Dokud se nevrátili domů, neměli z něj šanci uniknout. Oblétávali svět, lidi na koncertech vřeštěli, takže se vůbec neslyšeli. Právě tehdy je napadlo, kvůli tomuhle jsme do toho nešli, kluci. Chtěli jsme se bavit, tohle už ale žádná zábava není. No fun anymore. John talked about it. S Johnem jsem to dopodrobna rozebíral u večeře v roce 1980 v New Yorku. Vyprávěl, že když hráli Twist and Shout, zpíval místo toho Pissed with Gout. Štve mě, že mám dnu. Měl z toho děsnou sranu. Jednak to byla vtipná hláška a navíc ji vůbec nikdo neslyšel. V prvních řadách seděli malé děti na invalidních vozících. John z toho byl úplně na nervy. Měl z tělesného postižení hroznou fobii. Navíc pak ty chudáky děti po koncertě vozili za nimi do šatny, jako by to byla nějaká svatyně a oni je tam měli uzdravit. Co hůř, ty děti na vozíčcích do šatny postrkovali lidi, kteří ani nebyli ošetřovatelé. Příšerné, odporné výjevy, ale kluci to v pohodě ustáli. Chovali se k ním úžasně vstřícně. George hodně mluvil o tom, že hudebně stagnují, protože do té doby dělali pokroky díky zpětné vazbě klubového publika, s nímž byli v kontaktu. Teď na lidi vůbec neviděli. Z Candlestick Parku dokonce hráli na pódiu v kleci, tudíž přesný opak klubu Cavern. Pracovali jsme se třemi klasickými čudlíky. Hlasitost, výšky, basy. Neměli jsme všemožné počítačové serpetičky s blikajícími světýlky. Ve smlouvě s Beatles stálo, že pořadatel má dodat 2-3 mikrofony a adekvátní světelnou aparaturu. I kdyby bylo v jejich silách zahrát naživo třeba Eleanor Rigby, publikum by patřičně nereagovalo. Jednak to nebyla písnička, při které byste mohli poskakovat nebo tancovat, a navíc by recenzenti namítali, že jde o příliš ponuré téma, o kostelech, smrti a podobně. Všichni chtěli slyšet jen staré dobré Beatles. Beatles se díky své obrovské popularitě po celém světě, zejména mezi mladými lidmi, mohli dlouho říkat, co chtěli, aniž by museli dbát na to, aby to znělo soudně, vyzrále nebo rozumně. Nebyl John jen upřímný? Odpovídá lehkovážně a jeho přístup je často natolik bizarní, že netušíte, zda je upřímný či nikoli. And they said, why isn't it this time? Well, the thing is, the questions are a bit more serious this time. It hasn't affected any of the bookings. The bookings have been, the people coming to the concerts have been the same, except for the first show in Memphis, which was a bit down, you know, but so what? V letech 66-67 nastala v Anglii v hudebním průmyslu zajímavá změna. Právě tehdy se začal používat do té doby neslýchaný termín rock. Hlavní událostí byl festival Monterey Pop. Pop byl módní výraz, ovšem kdo na něm vystoupil? Ti, jež bychom dnes označili za rockové hvězdy. V tomtéž období se v tisku začalo stále více používat slovo rock. Vztahovalo se ke skupinám, které nebyly loutkami a neskládali pro ně
autoři Thin Pen Alley hráli výlučně vlastní tvorbu a nepotřebovali studiové hudebníky. Muzikanti chtěli dokázat svou nezávislost. Jako první se přesunuli do sféry rocku Stoney. Následovali je The Who. Pustíte ještě někdy desky Beatles? Na to se mě ptali lidi z Capitol Records, kteří v této zemi jejich desky vydávají. Brian Epstein chtěl vědět, jestli ten zákaz zrušíme. Zdálo se, že všichni čekají na náš krok a chtějí vědět, co za to budeme chtít. Vysvětlil jsem jim, že nemám žádné podmínky, že nečekám na to, až Beatles něco podniknou. Prostě nevím. Chci, aby změnili můj názor na ně. Nejspíš bych rád viděl, že trochu dospěli. The disc jockey Tommy Charles, who started this row off, has said that he won't play your records until you've grown up a little. How do you feel about that? Well, I don't mind if he never plays them again. See, this is the thing, you know, everyone seems to think, and when they hear us say things like this, that we're so childish, you know. I mean, you can't say things like that unless you're a silly little child. Do you feel that Americans are out to get you, that this is all developing into something of a witch hunt? Do you mind being asked questions, for example, in America about Vietnam? Does this seem useful? Well, I don't know. You know, if you can say that war is not good and a few people believe you, then it may be good. I don't know. You can't say it too much, though. That's the trouble. It seems a bit silly to be in America and for none of them to mention Vietnam as if nothing was happening. But why should they ask you about it? You're successful entertainers. That is why they, you know, because Americans always ask showbiz people what they think about it. So do the British, you know. Showbiz, you know how it is. But, I mean, you've just got to, you can't just keep quiet about anything that's going on in the world unless you're a monk. Sorry, monks, I didn't mean it, I meant actually. Stáli v čele probíhající revoluce teenagerů, kteří se měnili v plnohodnotné dospělé jedince. Takzvaný swingující Londýn představoval obrovské hnutí, co by součást kontrakultury. Všichni nosili dlouhé vlasy, bratky a kníry. Chodili na místa, jako byl klub UFO. K tomu psychedelie v podání Pink Floyd a dalších skupin. Minisukně, nová móda, butiky. Probíhaly neustálé změny. Byla jsem dvorní modelka návrhářské společnosti Fowl and Tuffin. Měli jsme rovněž obchod, kde jsem občas taky pracovala. Chodili tam kluci z krámů na Carnaby Street, půjčovali jsme si desky. Hudba a vizáž byly na prvním místě. Začalo to pólovou nehodou na motorce. Zlomil si přední zub a rozsekl ret den před natáčením klipu Rain a Paperback Writer. Takže si nechal narůst knírek, aby to nebylo tak patrné. Jít k zubaři ho nenapadlo. Místo toho si tam nacpal žvíkačku a nechal si narůst knírek, aby skryl své válečné zranění. Ostatní si řekli, ale to je super, a nechali si knírky narůst taky. Najednou měli všichni vousy. K tomu přibyly drogy a nový pohled na svět. Ať už se, co by muzikant pustíte do čehokoliv, nějakým způsobem se to promítne v písničkách. Ty vždycky nějak souvisejí s vašimi zkušenostmi. Hulili jsme trávu. A ta opravdu změní vaše vnímání. A podle mě prolomí spoustu bariér. Hlavně nám ale šlo o boj proti establishmentu a propojení s vlastní kreativitou. Snažili se zbavit image 4 rozpustilých hošíků, takže jedním z důvodů byla snaha vypadat jinak, oblékat se jinak a působit dospěle. Can you tell me then why they have no tours arranged for Christmas or for America next year? They've been involved in several different commitments. John Lennon's been making a film. Paul's been writing some music for a new Halo Mills picture. And they should all be in this country by the end of December. By the end of November, we'll be making some more records. And we're then working on plans for the next book. Is there going to be any change in the sort of work that they do? Will there be less tours next year? Possibly. There's, as I've said before, there's no dynamic or important change, but the Beatles have always progressed, and to progress, you have to change.
Beatles měli skvělý radar, rychle zachytávali všechno, co se dělo kolem. Bylo to součástí jejich výchovy a dalších věcí. Skladby jako Penny Lane a Strawberry Fields už nevycházely z americké hudby. Přestali být pseudo-Američany. Nepoužívali americké výrazy, na něž si kdysi stěžoval Paulův otec. Proč tam musíte zpívat je, namísto yes, yes, yes? Vycházeli z vlastní kultury, což bylo vážně zajímavé. Penny Lane i Strawberry Fields jsou fantastické skladby. Je dost nešťastné, že ani jedna z nich nefiguruje na Seržantu Pepperovi, protože by to bylo ještě fantastičtější album. Říkal jsem si, že by je tam měli později přidat. Pak jsem se dozvěděl, že je ve skutečnosti složili ještě předtím nejlepší skladby. Penny Lane a Strawberry Fields Forever. V první Paul McCartney dokonale zachytil atmosféru známých míst Liverpoolu 50. let. Druhá v Johnově podání je mnohem surrealističtější, ovšem stále poznáte, že pojednává o skutečném místě. Jde o Johnovu vizi místa, které znal z dětství. Když nadobro zanechali koncertování, měli všechno zcela ve svých rukou. Na Seržantu Pepperovi si dělali, co chtěli a začali ignorovat Briana Epsteina, který nad nimi ztrácel kontrolu. Místo toho úkolovali George Martina. Ten měl na starosti technickou stránku věci. Vyslechli si sice jeho názor, ale pak si stejně všechno nahráli po svém. Po skončení turné si Brian připadal bezprizorně. Během koncertování toho v podstatě moc nedělal, prostě s nimi jen cestoval. Všechno zařizovali místní pořadatelé a manažeři. Ale když byl s nimi, připadalo mu, že je součástí dění. Jakmile vystupovat přestali a začali pracovat jenom ve studiu, přestal se cítit jako jeden z nich. Na tvorbě se nikdy nepodílel, do studia nikdy nechodil. Nebyl to George Martin. Takže najednou neměl co na práci, což ho rozhodně deptalo. Začal brát drogy, utrácel víc za hazard a rozhodně to vnímal jako částečné zpřetrhání vztahů. Tak, jako se měnila role Beatles, měnila se i Brianova úloha. Ale podle mě byl právě on ten pravý pátý Beatle, chcete-li. Dostal je z klubu Cavern na světová pódia. Z kraje roku 1967 přišli s nějakou muzikou, která se hrála na celonoční party v Roundhouse. Pokud vím, jediný, kdo ji slyšel, byl jejich životopisec Mark Levison. Údajně šlo jen o 7-minutové bušení do plechového tácu ve studiu. Panovala jakási představa, že čím méně je někdo bude omezovat, tím lépe, protože pak stvoří umělecký skvost. Ale neplatilo to vždy. Beatles řešili problém, co dál. Byli vrcholnou koncertní kapelou, složili nejslavnější písničky v amerických hitparádách, obsazovali prvních 5 příček, takže co teď? Jediný způsob, jak se posunout z místa, je dostat se na vyšší uměleckou úroveň. Když nemůžeme figurovat jako klasičtí rockoví muzikanti, můžeme aspoň proniknout na stejnou úroveň, jakou má vrcholné umění, ať už hudební nebo třeba výtvarné. Nemělo cenu vydat další Revolver, museli vyrukovat s něčím omráčujícím. Skladba Strawberry Fields Forever mě naprosto uchvátila. Oznámil jsem svému vydavateli, že Beatles dělají neustále a naprosto neuvěřitelné pokroky. Od Dob Love Me Do učinili obrovský skok vpřed. Těžko dokázat, že účelem Penny Lane bylo předčít Strawberry Fields, ale je to pravděpodobné. John složil typicky liverpoolskou písničku. Paul kontroval ve stejném duchu, protože mezi nimi vládla báječná soutěživost. Snažili se jeden druhého přátelsky provokovat ve smyslu strana A na dalším singlu bude moje, nebo bude zírat, s čím na něj vyrukuju. Nebyla v tom vůbec žádná jedovatost. Fantazie. Měli v plánu nahrát album výlučně na téma Liverpool. Řešili, že by nahráli album na téma Liverpool. Měli už připravené věci jako Penny Lane, Strawberry Fields nebo A Day in the Life. George Martin jim připomněl, že už jsou nějak moc dlouho zticha. Takže je nahráli. Nicméně trvali na tom, aby vyšli jako dvojsingl. Jelikož šlo o dvojsingl, prodeje se počítali za každou skladbu zvlášť.
takže skončili na druhém místě. Mezitím v Liverpoolu působila kapela s názvem Hillsiders. Její manažer si všiml, že jeden z členů skupiny objevil fantastickou country písničku, kterou chtěli nahrát. Odnesli ji šéfovi akvizice labelu Decca, Noelu Walkerovi, který rovněž pocházel z Merseyside, a povídá, chceme nahrát tohle. Můžeme k tomu dostat orchestr? Šlo o skladbu Release Me. Nenechali ji ovšem Hillsiders, ale předali ji lidem, kteří vybírali repertoár pro Engelberta Humperdinka. Skladba skončila na prvním místě a sesadila po delší době Beatles. Co se tématu Liverpool týče, Penny Lane a Strawberry Fields úplně stačily. Podařilo se jim ho vystihnout už jen prostřednictvím tohoto úchvatného dvojsinglu. Hey, can I word? Are the Beatles going to go their own ways in 1967? They could be, you know, on our own as together. We're always involved with each other, whatever we're doing. Could you ever see a time when, in fact, you weren't working together? I could see us working not together for a period, but we'd always get together for one reason or another. Like, I mean, you need other people for ideas as well, but, you know, and we all get along fine. Will you be doing films on your own next year? No, I don't want to make a career of it. I did it just because I felt like doing it. Dick Lester asked me, and I said yes. And I wouldn't have done it if the others hadn't liked it. You know? They said fine, because we were on holiday anyway. Do the others have film ambitions on their own? No, nobody's particularly interested in it. I'm not all that mad on it. What do you really want to do? I mean, do you write songs? I don't know. I just want to do a few things, you know. Yeah. You haven't really decided exactly what... No, I'll try a few things, you know, but I just found out a bit more about films doing that. What's this, the songwriting team thing will keep going on whatever happens, will it? Yeah, we'll probably carry on writing music forever, you know, whatever else we're doing. Because you just can't stop, you find yourself doing it whether you want to or not. But you think the tours, like the American tours and the English one, you know, the stands in England... You know, there must be a point where they don't work anymore because they're not to do with what we're doing, record-wise or film-wise. V letech 66-67 věděli, že hodně riskují. Netušili, zda se to bude lidem zamlouvat. Trochu kalkulovali s tím, že ztratí významnou část trhu. Kvůli tomu, že jsou až příliš odvážní. Pak usoudili, že by mělo jít o takzvané konceptuální album. Frank Zappa totiž zrovna vydal debutovou desku Freak Out a Paul McCartney chtěl přijít s něčím podobným. Jak později prozradil Ringo, nahráli pár skladeb a pak nad tím mávli rukou s tím, že se vykašlou na nějaký koncept a nahrají prostě pár dalších písniček. Album ovšem vznikalo nevšedním způsobem. Beatles byli svým způsobem velice odvážní, ale zároveň sentimentální. A na albu jsou oba tyto prvky patrné. A paradoxně je propojil John svou mistrovskou skladbou A Day in the Life. Rovněž tam přidal drobné vsuvky, které se objevují i v Paulově skladbě Lovely Rita. Takže to skutečně působí jako koncept, byť se nahrát konceptuální album nechystali. Paul, good evening. Hello. John Edwards, right here. How are you? Can I just have a brief word with you? Yeah. If you never toured again, would it worry you? I don't know. No, I don't think so. Wouldn't worry you. But because the only thing about that, you see, is that performance for us. See, it's gone downhill, performance, because we can't develop when no one can hear us, you know what I mean? So for us to perform is, it's difficult, gets difficult each time. You mean they don't listen to you, and therefore you don't want to do that? Oh yeah, we want to do it, but if we're not listened to, then, and we can't even hear ourselves, then we can't improve in that. We can't get any better. So we're trying to get better with things like recording. Zabralo to spoustu měsíců a spolklo ohromné částky. Tehdy necloumal trhem jenom Sergeant Pepper, ale i jiná skvělá alba. Trh do té doby tvrdil, že nejdůležitější jsou singly, díky nimž pak vynáší i album s dalšími písničkami.
V ideálním případě deska nese stejný název jako single, třeba Please, Please Me. Jenže pak se album stalo absolutním středobodem snažení kapel. Základem bylo album a teprve následně vycházely singly. Merry Christmas! Fine, fine. Can I ask you a few questions? Yes, yes. Well, then I'll turn you around this way then, all which right? Way? This way. No, this hello? Way. You're looking very smart anyway. Yes, I am. Well, I had a bath. What's all this about that the Beatles are going to do less together in the new year? We won't be too... The thing is, you see, to do things together, the four of us, it's going to be the old things all over again, you know. You don't want to do that? No, we don't want to do, you know, what we've done already. So the thing is, because of the film, you know, we can't get a decent script. Or we're still trying for one. If we don't do that, we'll most probably all do something else different, you know, for next year. On your own? Yes, but, I mean, it's not like breaking up. We'll still be coming back together at the end of it. Yeah. Thank you very much, Ringo. That's all right, thank you. Are you going to work now? Well, I'll see what they're up to. I think it may be tea time, with any luck. Bye. Paul si pohrával s myšlenkou založit stínovou kapelu. To znamená úplně jinou skupinu, která by se nejmenovala Beatles. How are you? Can I stop you? Well, have a brief word with you. I just want to ask you, do you think that in the new year that you're going to be going your own ways instead of being no, a group? No. No? No, George. Definitely not. What about another word? Byli poněkud unavení z toho, že jsou Beatles. Nikoli ze samotné existence Beatles, ale z toho, že jim název kapely začal být trochu na obtíž. Napadlo je stvořit jakési alter ego s názvem Sergeant Pepper. Bylo to v souladu s pseudovojenskou módou poloviny 60. let. Ovšem dochovala se fotka Paulova otce Jima McCartneyho, který hrál ve 20. a 30. letech v Liverpoolu na klavír v malé taneční kapele Jim Mac Jazz Band, zachycující spoustu lidí stojících kolem velkého bubnu. Připomíná to Seržanta Peppera, akorát bez marihuany. Nastala situace, z níž se později vyvinul obvyklý jízlivý dotaz. Kolik času strávíte ve studiu na jednom projektu a kolik vás to bude stát? Beatles byli ve studiu a nahrávali Seržanta Peppera a každého hned napadne páni. To muselo být vzrušující. Byly to ty nejnudnější chvíle, jaké jste kdy zažili. Alba se nahrávala průměrně 2 dny, nejdéle týden. Revolver vznikal několik týdnů. Ovšem práce na Seržantu Pepperovi se vlekly, protože neskládali společně. Jediný, kdo chodil do studia připravený, byl Paul. Do studia nesměli žádné přítelkyně nebo manželky, vůbec nikdo. Podobně to chodilo i na turné. Tuším, že jediný Chris O'Dell byl oprsklý natolik, že se zeptal, jestli může přijít na session. Nikoho z nás by ani ve snu nenapadlo za nimi chodit. Všichni se ptají, proč skupiny najednou dostávaly víc času ve studiu. Za prvé, neplatilo se za to z peněz labelu, ale ze záloh na autorské honoráře kapely. Takže nahrávací společnosti to bylo jedno. I když ta zpočátku obavy měla, když nesloží žádný hit, budeme to muset zacvakat. Jenže Beatles to nikdo pořádně nevysvětlil, takže si mysleli, že utrácejí peníze labelu a navíc mají tolik peněz, že si můžou ještě kupovat drogy a vyvádět ve studiu věci, jež neprospívají rychlé práci, takže se nahrávání protahovalo. Většinou to měl na povel Paul. George a John měli samozřejmě všechno na starost ve chvíli, kdy šlo o jejich skladby, ale jinak tomu šéfoval Paul. Přišlo mi, že nahrávají desítky verzí naprosto stejných pasáží. Mně by se zamlouval už první pokus. Kéž by to už zabalili. Rád bych šel domů, jsem vyčerpaný. Dokonce i zkušení technici byli ohromeni tím, co po nich Beatles žádali. Nikdo jiný po nich nic takového nechtěl. V tomhle smyslu pro ně byla Abbey Road požehnáním. Překypovali nadšením a hýřili nápady. Věk 20+ bývá nejproduktivnější období. Mohli si dělat, co chtěli. Už byli zkušení, takže mohli přijít na Abbey Road a říct si o cokoliv. Dřív museli chodit bočním vchodem, teď už směli přijít hlavním. Všichni jim byli k dispozici.
Beatles dokázali zavést spoustu věcí, které dnes považujeme za samozřejmé, například trávit ve studiu 3 měsíce. Dnes nikoho nepřekvapí, když třeba U2 stráví nahráváním 2 roky. Beatles s tím začali. Byli první, kdo nahrál ambiciozní desky, které vybočovaly z běžného popu a nesloužily jen jako hudba k tanci nebo do auta. Osobně považuji Johna za génia, o tom není pochyb. Kolik géniů se vejde do 4členné kapely? Jenomže bez Paula by toho John tolik nedokázal. Označuju je za tým snů. Paul přišel o matku, když mu bylo 14 a trávil spoustu času u nás doma. Moje matka ho paradoxně litovala. A když taky umřela, vzniklo mezi nimi skutečné pouto. Právě tenhle vztah byl základním kamenem Beatles. John měl určitou pověst. Přitahoval lidi svým sarkazmem. Měl trochu rebelskou nátoru, takže se zdálo, že je mu všechno fuk. Paul byl velice zdvořilý. Lidi vždycky přitahuje rebel. To se týkalo i mě, když jsem ho poznal. Přesně to mě na něm upoutalo. Paul objevoval i avantgardu, což bylo velmi důležité. Žádný nápad pro něj nebyl příliš bláznivý. Hodně četl, chodil na výstavy, poslouchal avantgardní skladatele, jazz a v tomto směru dělal významné pokroky. John rovněž hodně četl. Skládal většinou doma, protože měl rodinné závazky. Paul měl před ním náskok, pokud šlo o dění v Londýně, avantgardu nebo underground. Johnovi se to do jisté míry líbilo, ale neměl v té fázi dost odvahy k tomu, aby zatím šel. Ovšem v listopadu se v galerii seznámil s Yoko Ono, která tam měla výstavu, a všichni víme, k čemu to vedlo. Jedním z velkých mýtů, který dodnes Paula McCartneyho štve, protože se té nálepky nemůže zbavit, spočívá v přesvědčení, že John byl slavný avantgardní experimentátor, kdežto Paul byl uhlazený, opatrný, usměvavý vyznavač středního proudu. To ovšem není pravda. Slovy Tonyho Bramuela, John byl línej parchant, co trčel doma na předměstí. Paul bydlel v centru Londýna, neustále se chtěl zlepšovat. Už jako 13-letý školák si nakoupil knihy o moderním umění a ohromně se zajímal o londýnskou avantgardu, tedy o náročnou, odvážnou, současnou muziku nahony vzdálenou pop music. O lidi jako John Cage, Luciano Berio a tak dále. Věděl všechno o zvukových smyčkách a podobně. Paul byl lídr. Paul chodil do knihkupectví a galerie Indica, kde měl trvalou objednávku na všechny knižní novinky. Paul dal Johnovi knížku Timothyho Learyho obsahující větu Uvolni se, vypni mozek a nech se unášet proudem. John si knížku přečetl, následně složil Tomorrow Never Knows a najednou se stal avantgardní postavou. Zabývali se moderním uměním, moderní vážnou hudbou a designem víc, než dávali najevo. Nezapomeňte, že kromě Johna, který chodil na uměleckou školu, měli jen základní vzdělání. Jenže na rozdíl od jiných rockových velikánů, a raději nebudu žádné jmenovat, kteří v 15 vyšli ze školy, aniž by uměli pořádně číst a psát, Beatles byli s výjimkou Ringa, který stále marodil a do školy prakticky nechodil, kluci se základním vzděláním, kteří četli Shakespeara, romány a poezii. John a George bydleli na venkově, Paul žil v centru Londýna. Už spolu netrávili tolik času. Až do 66. byli ovšem neustále spolu. Tvořili jakousi čtyřhlavou hydru. Nikdy jste nikoho z nich nepotkali samotného. Neustále se pohybovali v přítomnosti těch druhých. Paul byl také mnohem muzikálnější a hodně toho Johna naučil. Takže to bylo mnohem složitější a představa, že Paul byl přímočarý chlápek, co měl na starosti hlavně publicitu, může sice být částečně pravda, ovšem současně byl nesmírně nadaný. Hodně se probírala změna v hudebním pojetí. Počínaje album Revolver.
Před vydáním alb Rubber Soul a Revolver vládlo velké očekávání. Ovšem nevzpomínám si na žádné jiné album, které bylo očekáváno tak napjatě jako Sergeant Pepper. V tisku se neustále probíralo, kolik peněz už utratili a jak dlouho jim to trvá. Takže vás napadlo, když tihle čtyři geniální kluci tráví s Georgem Martinem nad něčím tolik času, určitě stvoří něco výjimečného. Je nutné si uvědomit, kdy album vyšlo. Lidi netuší, jak to bylo složité. Nahrávali to na 4 stopáku. George Martin vysvětloval, jak složitě se jim pracovalo. Dneska vidíte, co všechno lidi ve studiích dokážou. To, že desku nahráli na pouhé 4 stopy, hraničí tak trochu s magií. Rozhodli se otisknout na obal texty, protože u všech předchozích alb jsme se všichni pořád dohadovali, co vlastně zpívají. Často jim nebylo rozumět. Součástí radosti, kterou Beatles lidem přinášeli, bylo to, že ustavičně zpívali liverpoolským přízvukem. Mám skvělou historku z dob, kdy jsem byla na Stafford Street. Jednou za mnou přišel George a povídá, mám s sebou texty, mohla bys mi je přepsat na stroji? Jsou špatně čitelné, takže ti budu diktovat. Tak jsem se do toho pustila a pokaždé, když dočetl jednu stránku, podal mi ji a já ji hodila do koše. Všechny ručně psané texty k Seržantu Pepperovi skončily v koši. Kdybych jen tušil. EMI totálně šokovalo, kolik chtějí utratit za obal desky. A navíc na něj ještě otisknout kompletní texty. Beatles si tím na sebe upletli bič, protože jakmile si lidi mohli přečíst texty, rozpoutalo se peklo. Všichni si je začali nějak vykládat a přisuzovat jim určitý význam, přičemž tam ve většině případů žádný nebyl. Nechali si vypracovat psychedelický návrh od designerské skupiny The Fool. Přizvali galeristu Roberta Frasera, aby jim poradil. Ten jim řekl, že to není dobrý nápad, protože to brzy ztratí na aktuálnosti. Takže se rozhodli pro Paulův koncept sepsat seznam všech jejich idolů a lidí, jež obdivovali, a umístit je na obal alba. Brian byl v té době v New Yorku a když se mu to doneslo, naprosto se vyděsil. K čemu všichni tihle lidi? Záleží přece jenom na Beatles. Rozhodl se odletět zpátky do Londýna, jenomže se mu zdálo, že zahyne při leteckém neštěstí, takže poslal vzkaz přes právníka Neta Reese. Na album použijte hnědý papírový obal. Lidi očekávali, že budou předvojem ve všech ohledech, ve stylu Beatles něco udělají jako první a pak je budou všichni ostatní následovat. Nicméně Seržanta Peppera inspirovala tehdejší éra pseudo-uniform a následně éra hippies. John Lennon, pochopitelně kdo jiný, tam chtěl přidat Ježíše a Hitlera. Hitler na obrázku opravdu je, ale schovaný. Když přišel Sir Joseph Lockwood z EMI a viděl výřez Gandhiho, vyděsil se, to nemůžeme, v Indii prodáváme hodně desek, takže ho odstranili. Petru Blakeovi se podařilo získat 9 voskových figurin z muzea Madame Tussaud. Čtveřici Beatles a další lidi jako Sonny Liston a Diana Doors, takže tam jsou taky. Povídám, máte tam svoje idoly, filmové hvězdy a muzikanty, proč tam není žádný fotbalista? Dověděl jsem se, že žádného z nich fotbal nebaví, přestože jsou z Liverpoolu. Jako teenageři na fotbal nechodili, ani nikomu nefandili, protože je zajímalo jen hraní na kytaru v kapele Quarrymen. Paul později přiznal, že jeho rodina fandila Evertonu, ale tehdy se o tom ani on, ani jeho otec vůbec nezmiňovali. Takže řekli, jo, dobrý nápad, a přidali tam fotbalistu Alberta Stubbinse. Vybral ho John, protože mu to jméno přišlo legrační. Být to o rok později, dali by tam i Shankara a Maharishiho. Spousta amerických osobností. Tenkrát ještě nebyly e-maily, takže jsme těm lidem museli napsat a požádat je o povolení.
Pokud byli po smrti, museli s tím souhlasit příbuzní. Takže jsem kvůli obalu seržanta Peppera měla takhle tlustou složku s korespondencí. Čerci, připravena na cestu. Maringotka pro kočovné typy, dárek pro čtyřletého kluka, který má už asi všechno. Jmenuje se Julian Lennon a je to syn úhodliste Johna Lennona z Beatles. Veselými barvami pomalovaný renovovaný vůz v hodnotě asi 4 000 liber. Velká hračka pro malého kluka. Potřeboval dokonce policejní doprovod. Ne každý tatínek utratí kvůli svému synkovi takové peníze. Možná je to příležitost, kdy si za peníze lásku koupit lze. Pokud se rozhodne opustit domov, což se nezdá pravděpodobné, bude nejlépe vybaveným cestovatelem. Navštívila jsem kámoše kousek od Kings Road. Bylo nás tam víc, seděli jsme u stolu, poslouchali skvělou muziku, hulili trávu a moc toho nenamluvili. Na stole leželo pár knížek, samé zajímavé tituly o spiritualismu. Vzala jsem si jednu s názvem Karma a znovuzrození od autora jménem Christmas Humphreys. Zalistovala jsem a uviděla větu Život jde dál v tobě i mimo tebe. Nesmírně mě to zaujalo, takže jsem hned zavolala Patty a Georgeovi. Telefon zvedl George, povídám mu, hele, poslechni si tohle. A přečetla jsem mu to. Moc se mu to líbilo. Tak vznikl název písně Within You, Without You. George Martin mi později po smrti George Harrisona prozradil. Dali jsme ji jako první skladbu na druhou stranu alba proto, aby ji lidi mohli snadno přeskočit a pustit si až tu další. Podle mě to nikdo neudělal. Sitar v písničkách, v roku nebo psychedelickém roku, chci říct, použití sitáru na albu Sergeant Pepper byla významná událost. Nikdo si nedokázal představit, že by třeba Elvis v těch dobách přinesl do soudobé populární kapely takový nástroj. Paul vyprávěl, jak pro něj v raném mládí byly obaly desek důležité, včetně barev a dokonce vůně alb. Velice vnímal i hmatovou a vizuální stránku desky se všemi detaily, které v mládí vstřebával, a to včetně loga tiskárny ve spodní části. Takže chtěl, aby vnitřní obal byl plný různých překvapení a zajímavých ilustrací. O tu pestrobarevnou podobu se postarala designérská skupina The Fool. Splnilo to očekávání, bylo to ohromující. Jsou nastrojení v uniformách, pak vytáhnete přebal desky a zíráte, že si můžete vystřihnout seržantův knír. Vlastně šlo vystříhnout celého seržanta Peppera a postavit si ho. Řešil jsem dilema, jestli to mám nechat, jak je, a neporušit obal. Chodit s papírovým knírem by mi, co by desetiletému, moc neprospělo. Takže mám obal stále v původní ploché podobě. Šlo o to, že obal nabízel možnost interakce. Celé to byl Paulův nápad. Viděl jsem jeho skici, slyšel jsem, jak diskutovali o obale i názvu desky, jak to chtějí uspořádat. Jednou jsem přišel a Paul povídá, dneska to budeme fotit. Skočil jsem do jeho mini a vyrazili jsme do ateliéru Michaela Coopera na Flood Street. Když jsme odjížděli od Paulova domu, který pořád vlastní, povídá, potřebujeme pár věcí, abychom vyzdobili předek. Prohlížel jsem si skici, kde si neustále s něčím pohrávali a měnili názor. Viděl jsem, jak přinesli kostýmy, zkoušeli si je a některé zavrhli. Každopádně Paul potřeboval něčím vyplnit přední část fotografie. Rozhlédl jsem se a sundal z Římsy sošku. Netušil jsem, co to je. Byl to model nějaké kosmické lodi, kterou všichni před časem dostali. John daroval tu svou fanouškům, kteří přišli k němu domů. Vzal jsem ji z krbové Římsy, kde stála vedle Magritta. Zbožňoval Magritta. Koupil si jeho obraz s jablkem, použitým později pro jejich nahrávací společnost Apple Corps. Linda mu sehnala původní Magrittovu paletu a malířský stojan. Takže chtěl mít na obale i Magritta, ale
Robert Fraser a lidi z designového ateliéru to odmítli. Podle mě to skončilo poněkud katastrofálně. Mohl to být báječný koncept všech jejich idolů a lidí, kteří je ovlivnili. Byl by to pěkný vhled do světa Beatles, ale neprošlo to. Nemyslete si, že tohle je pravý autentický obal Seržanta Peppera, protože není. Neustále dedukovali, koho vynechat a proč použít zrovna tyhle osobnosti. Šlo o samé slavné postavy té doby, velikány. Netušili jste, jestli se posmívají, nebo je uctívají. Ale podle mě v tom byla spousta ironie. Napadlo mě, že to prostě berou jako srandu. V jistém smyslu je upřednostnili jakožto své přátele. A k tomu přidali i báječný pozdrav Rolling Stones. Bylo to šíleně nákladné a EMI si myslela, že jim přeskočilo. Proč se trápit s něčím tak složitým na popové album, které za 6 měsíců vystřídá jiné? Nechápali to. Beatles byli nesmírně ctižádostiví, nadaní a rovněž egoističtí. Věděli, že připravili výborné, výjimečné album. Co se medailí a dalších věcí týče, otec Pete Besta byl známý boxerský promotér na Liverpoolském stadionu a měl doma pohár. Neil Espinol ho přivezl do Londýna s medailemi, které mu půjčila Peteova matka Mona. Rodina mé matky, i když to byli Angličani, pocházela z vojenského prostředí z britské Indie. Můj děda sloužil jako major u kopiníků a máti byla hrdá na to, že její otec obdržel při řadě příležitostí několik medailí. Mnohokrát je klukům ukazovala. Brian se na nás v 67. obrátil, když scháněli všechny ty věci na obal Seržanta Peppera. John si totiž na ty medaile vzpomněl a povídá Neilovi, hele, ty metály by se skvěle hodily na uniformy. Nezajel bys za Monou, jestli by nám je nepůjčila? Máti Neilovi řekla, ráda ti je půjčím, ale vyřiď Johnovi, že je chci vrátit. Takže je Neil přivezl do Londýna. Když se rozhodovali, které z těch kousků, co Neil přivezl, použijí na obal, John si vybral sérii medailí, připnul si je na hruď, takže je vidíte na obalu Seržanta Peppera. Bylo od něj hezké, že dodržel slovo a medaile zase po Neilovi poslal zpátky Moně. Takže takhle se naše rodina zapsala do Seržanta Peppera. Z alba se stal světový bestseller a jsou tam. Spoustu let o tom nikdo nevěděl. Chess a Jimmy byli moji kámoši. Měl jsem acetátovou desku Seržanta Peppera, dal jsem ji Chessovi a ten ji přehrál Jimmymu. Jimmy po ní okamžitě skočil a zkoušel k tomu hrát na kytaru. Slyšel jsem ho v Seville Theatre v neděli po vydání Seržanta Peppera, kde spustil pár věcí z alba. Paul McCartney tam byl taky a hrozně ho to nadchlo. Bral to jako ohromný kompliment. Hendrix byl vyhlášená hardrocková hvězda a zahrál na koncertě jeho věci. Paul byl skladatel, takže zbožňoval, když ostatní hráli jeho skladby. Když 1. června 1967 vyšel Seržant Pepper, každý už hořel nedočkavostí. Četli jsme New Musical Express a Melody Maker a všichni na desku čekali jako na smilování. Ať jste přišli na King's Road kamkoliv, všude to hrálo. V každém butiku, v každém krámě, do něhož jste zabrousili. Byla to událost. A to neplatilo jen pro album, ale i pro obal. Tohle nejsou jen nějaké legrácky, jde o výjimečnou věc. Ohromně působivá prezentace. Točili jsme krátký film ke Strawberry Fields v Seven Oaks v Kentu. Bydleli jsme v malém hotelu Bright a vedle byl obchod se starožitnostmi. Na zdi visel plakát, který prodávali za půl korunu nebo za libru. Byla to stará upoutávka na cirkusový program.
Figurovala tam jména všech zúčastněných, jako pan Kite a Pablo Funkey. Následoval výčet všemožných atrakcí, jako tančící kůň a podobně. John si ho nechal zarámovat. Odvezl si ho do svého brlohu ve Weybridge a na základě toho plakátu složil písničku. Udělal z toho báseň. George Martin k ní pak přidal různé pouťové zvukové efekty a společně stvořili mistrovské dílo. Čerpal inspiraci z všemožných zdrojů. Například z článku v Daily Mail o autonehodě, při níž zahynul jeho kamarád Tara Brown. Daily Mail inspiroval i Paulovu skladbu She's Leaving Home o Melanie Cole, která odešla z domova na rande. Podle Paula si vyšla s Terrym, chlápkem z autosalonu. Všichni tudíž usoudili, že to byl Terry Doran, ovšem nebyla to pravda. Čerci. Jeden z Rollsů Johna Lennona je to žihadlo. Pokud je vám přes 80, je tím myšlen báječný vůz. Phantom z roku 1965 v hodnotě 6000 liber. Uvnitř skoro stejně úžasný jako zvenčí. Možná ještě víc, protože tenhle vůz má v skutku velkolepou úpravu. Ani člen Beatles si nemůže přát víc. Paul se veřejně zmínil o LSD v rozhovoru s reportérem z časopisu Life a už to jelo. Vzpomínám, jak jsem to četl na titulní straně Daily Mirror. Pak se do toho vložila další média, bylo to všude ve zprávách. Johna to nejspíš trochu popudilo, protože s Georgem vyzkoušeli LSD už dřív. A najednou se objevil Paul, který to zkusil později, nicméně jako první hlásal, bral jsem LSD. Považovali se totiž v téhle oblasti za průkopníky. Paul, how often have you taken LSD? Four times. And where did you get it from? Oh, you know, I mean, if I was to say where I got it from, you know, it's illegal and everything, it's silly to say that, you know, so I'd rather not say that. Don't you believe that this was a matter which you should have kept private? But the thing is, you know, that I was asked a question by a newspaper, and the decision was whether to tell a lie or to tell him the truth, you know. I decided to tell him the truth, but I really didn't want to say anything, you know, because if I'd had my decision, you know, if I had my way, I wouldn't have told anyone, you know, because I'm not trying to spread the word about this. But the man from the newspaper is the man from the mass medium, you know. I'll keep it a personal thing. If he does too, you know, if he keeps it quiet. But he wanted to spread it, so it's his responsibility, you know, for spreading it, not mine. But you're a public figure, and you said it in the first place, and you must have known that it would have made the newspapers. Yes, but to say it, you know, is only to tell the truth. I'm telling the truth, you know. I don't know what everyone's so angry about. Well, do you think you have now encouraged your fans to take drugs? I don't think it'll make any difference, you know. I don't think my fans are going to take drugs just because I did, you know. But the thing is, that's not the point anyway, you know. I was asked whether I had or not. And then from then on, the whole bit about how far it's going to go and how many people it's going to encourage is up to the newspapers and up to you, you know, on television. I mean, you're spreading this now at this moment. This is going into all the homes, you know, in Britain. And I'd rather it didn't, you know. But you're asking me the question. You want me to be honest. I'll be honest, you know. But as a public figure, surely you've got a responsibility to lots and lots of people. No, you've got the responsibility. You've got the responsibility not to spread this now. You know, I'm quite prepared to keep it as a very personal thing, if you will too. If you'll shut up about it, I will. LSD jsme objevili ve chvíli, kdy ještě nebylo zakázané. Existovalo místo s názvem Mezinárodní psychedelické centrum, kam jste mohli zajít přímo z ulice a vyzkoušet si to. Mohli jste si to namazat na chleba, brzy to zakázali. Ale zazněla i řada velice věrohodných argumentů, že je to skvělá věc. John vždycky tvrdil, že skladba Lucy in the Sky with the Diamonds vznikla poté, co se jeho syn Julian vrátil ze školy s namalovaným obrázkem Lucy, spolužačky s diamanty na obloze. Vysvětloval, že to není písnička o LSD. Osobně se domnívám, že je. John by musel být analfabet, aby si nevšiml, že písmena v Lucy in the Sky with Diamonds tvoří LSD. Víme, že analfabet nebyl.
I když John tvrdil, že jde o náhodu, stačí zapojit trošku umělecké licence. Podle mě je to víc než jen pouhá shoda okolností. Písmena LSD jsou prostě náhoda. Nevěřím, že v textech je zakódovaný skrytý význam. Čas od času se ho lidi na to ptali, třeba ohledně písničky I am the walrus. John, co to znamená? Můžete nám to objasnit? Záměrně si pohrával s nesmysly. Dodával k tomu, ať si na to přijdou sami, jen ať jsou zmatení. Takže nešlo o skrytá poselství, ale o falešné stopy. Beatles přišli s povedenou historkou, proč Lucy in the Sky with Diamonds neznamená LSD, jenže tu nejspíš vyfabuloval Brian Epstein. Pravděpodobně o LSD šlo, ale bylo jim řečeno, že to není dobrý nápad. BBC měla pravdu, ale zakazovat ji neměla, protože to patřilo k tehdejší kultuře. Dobře věděli, co dělají. Vkládali tam různé vtípky, jako předtím v Penny Lane, kde zpívají o prstech a rybách. Dali to tam schválně, i když je to trochu vulgární. Školácké sprosťárny. Zakázali A Day in the Life, protože si to špatně vyložili. Frázi Too many holes to fill the Albert Hall inspiroval článek v Daily Mail o děravých silnicích v Blackburnu v Lancashire, jenže lidi si to spojili s jehlami v žilách, takže to zakázali. Takhle se tehdy uvažovalo. Není pochyb o tom, že riskovali. Například v táhlém popěvku I love to turn you on přesně věděli, co dělají, ale prošlo jim to. Počítali s tím, že jim to projde. A ve většině případů se tak stalo. Seznámili svět s psychedelií a psychedelickými drogami. Měli k tomu platformu. V Americe se toho hodně dělo. Drogy, Timothy Leary. Věta z tibetské knihy mrtvých řekla mi, že ví, jaké to je být mrtvý, byla ohromující. Dost velký posun od She Loves You. Mělo to dramatický účinek. Kritiku za špatný vliv většinou sklízeli Mick s Keithem a všichni Stoney, s nimiž by se rodiče báli někam pustit své dcery. Ale ani Beatles nebyli svatoušci. Určitě by to sami přiznali. Lidi to nepovažovali za tak nebezpečnou drogu, jako třeba kokain, který Britům naháněl hrůzu už dlouhá léta. Lady Diana Cooper, výrazná osobnost společenského života 20. let, později při setkání s hvězdami pop music prozradila. Ve 20. letech jsme seděli u stolu, na němž byly slánky plné kokainu, takže nešlo o nic nového. Lennon hltal Louise Carrolla a podobné autory. V té době drogy představovaly něco progresivního. V tom smyslu, že můžete najít své vnitřní světlo a nějakým způsobem ho interpretovat. Hudba je totiž v mnoha ohledech duchovní záležitostí. Vždycky odběhli na záchod, ve studiu drogy nebrali, nebo se schovali někam za přepážku a dali si jointa. John jednou vylezl na střechu. Tehdy se znovu projevilo, jak velcí přátelé spolem byli. Paul ho vzal k sobě domů. Byl tam ještě s Neilem a Spinolem. Dávali na Johna pozor, protože si vzal LSD. Co se týče užívání LSD, ať už se během tripu stalo cokoliv, prostě jste věděli, že to tam je a šlo jen o to, abyste to brali jako informaci. Prostě jako hotovou věc, kvůli níž už to nemusíte brát znovu. Proto to měli jednodušší, když poznali Maharishiho. Všichni byli připraveni. Maharishiho éru vlastně zahájila Georgeova žena Patty Boyd, která se o něm dozvěděla. Maharishi jezdil do Londýna už předtím. Vzpomínám, jak jsem viděl jeho fotku, kde jede metrem dávno předtím, než ho objevili Beatles. Dostali se do situace, kdy je bohatství, luxus a sláva začaly trochu nudit a hledali něco jiného. Něco, co by tohle všechno přesahovalo v duchovní rovině. Maharishi nabízel rychlou cestu k dosažení vnitřní harmonie. Stačilo se tomu věnovat půl hodiny denně, což byla přesně doba, po jakou dokáže rocková hvězda udržet pozornost. Jednou večer mi zavolal Michael McCartney a povídá, chystá se happening.
V 60. letech bylo takových akcí spousty. Mohlo to znamenat, že někam půjdete na hamburger s kolou. Zítra jedou do Bangor. Proč tam? Za Maharishim. Kdo to je? Poznali ho večer předtím na nějaké přednášce v jednom hotelu, kam si ho přišli poslechnout. George se už tehdy zajímal o indickou mystiku, spiritualitu a indickou hudbu. Nastoupil jsem z Beatles do vlaku a usadil se v kupé. Bylo to v roce 1967, takže jsme jeli první třídou v uzavřených kupé se staženými roletami. Seděli jsme tam s Beatles, Mickem Jaggerem a Marianne Faithfull a jeli do Bangoru. Párkrát jsme zastavili na místech, jako byl Chester, a na nástupišti stála spousta mladých. Všichni pokřikovali a jačeli. Tehdy se ještě dala otevírat okna, takže se natahovali dovnitř pro autogram. Nedařilo se jim sehnat Johnu podpis, už toho měl totiž pokrk. Došlo na slzy, takže jsem vzal ten papír a podepsal se jeho jménem John Lennon. Maharishi jel stejným vlakem. Šli jsme pak za ním a on nám sdělil mantru, kterou nemůžu prozradit. Mezi vašimi podporovateli jsou i Beatles. Co tomu říkáte? Jsem velmi hrdý na mladou generaci, protože pokud si Beatles osvojí transcendentální meditaci, stanou se pro mladé lidi ideálem, co se týče energie a inteligence. Získají tím velmi vysokou úroveň porozumění. Mám velkou radost, že jsme se včera večer sešli a asi hodinu spolu hovořili. Zdá se, že jsou velmi inteligentní a upřímní. Myslíte, že když si osvojí vaše učení, mohou ho šířit mezi mladými lidmi v Anglii? Nejen v Anglii, ale i po celém světě. Beatles jsou totiž známí na všech světadílech a mládež je jimi okouzlena. Co si o Beatles myslíte vy? Moc slušní, inteligentní mladíci. Mají značný potenciál. A co jejich hudba? Tu jsem neslyšel, ale když je mají ve světě tak rádi, určitě jejich hudba má svůj půvab. Cynthia byla v rámci Beatles vždycky poněkud opomíjena. Když vyrazili do Walesu za Maharishim, nestihla přijít na nádraží včas. Vlak s ostatními mezi tím ujel. Když to zjistila, stála na nástupišti a brečela. Maharishi mu to podle mě velice pálilo. Věděl, jak získat publicitu. Nezapomínejte, že to se stávalo i v předchozích generacích. Někteří lidi se přisáli na bohaté a slavné, protože věděli, že pokud se jejich nápady ujmou u chytřejších jedinců, dostanou se i k obyčejným lidem. Takže nešlo o nic nového, ale Maharishimu se to podařilo, stejně jako stoupencům Hare Krishna. Vycítili příležitost u labelu Apple a nakonec si zajistili smlouvu. Každý, kdo znal hnutí Hare Krishna, spojil si to s popularitou, kterou získalo prostřednictvím Beatles. S ohledem na to, co v rámci kapely zažili, a co jsem zažil sám, byť na mnohem nižší úrovni než oni, pořád toužili potom poznat něco navíc. Jako muzikant koncertujete, skládáte hudbu, máte spoustu úžasných zážitků a je to pro vás přínosné. Jenomže, jak s tím vším naložit a jak se k tomu postavit? Podle nich bylo řešením posunout se výš z duchovního hlediska. Maharishi byl velmi bystrý. Podporovala ho i jedna společensky významná Američanka. O jejím synovi pojednává písnička Bungalow Bill na Bílém albu. Věděl, že když má u sebe tyhle čtyři nejslavnější kluky na světě, přinese mu to publicitu.
I když toho o jejich hudbě moc nevěděl, chápal, jak ohromnou hodnotu má skutečnost, že může šířit své poselství. Maharishi byl obratný biznismen. Tuším, že studoval fyziku na univerzitě, takže byl současně vědec, reklamní agent a duchovní osobnost. Přijeli jsme do Bangoru. Večer jsme pořád čekali, až dorazí bedňáci, takže jsme vyrazili z Beatles na večeři do čínské restaurace. Útrata činila 10 liber, jenže já jsem měl u sebe jenom 5. Povídám, velice se omlouvám, ale tohle jsou Beatles. Byli tam číšníci z Hongkongu, kteří tam nejspíš obsluhovali i den předtím, a jediné, co poznali, byl liverpoolský přízvuk. V sobotu večer se tam totiž běžně stávalo, že přijeli lidi z Liverpoolu, udělali ohromnou útratu a utekli bez placení. Zavřeli dveře a začali si brousit nože. Povídám, koukněte, jsem novinář ze Sunday Times. Napsal jsem spoustu knížek, tady je moje vizitka. Vrátím se zítra a zaplatím to. Začalo tam být pořádné dusno. George dal najednou nohu na stůl, měl ručně vyrobené indické sandály, požádal o nůž, uřízl špičku boty a vytáhl zevnitř schovanou dvacku. Beatles byli slavní už 4 roky a stejně jako královská rodina přestali nosit peníze. Ty měli u sebe bedňánci. Oni sami nikde neplatili. Takže George rozřízl sandál a vytáhl z něj 20 liber, které tam schoval před 4 lety, kdy ještě nebyl světově známý multimilionář. Usoudil, že by se mu jednou mohli hodit, kdyby někde nastal problém, přesně jako onoho večera. Brian Epstein svolal party na oslavu seržanta Peppera. Beatles k němu původně chtěli natočit zvláštní propagační film nebo vystoupení, ale na to nedošlo. Brian holdoval hazardu, zobal hodně prášků a podobně a začal být dost mimo. Dokonce za ním přišel manžel Cilly Black a oznámil mu, že Cilla chce nového manažera, protože jí už nikdo nevěnuje pozornost. Brian se rozbrečel a prosil, ať u něho zůstane. Brian byl homosexuál. Zasvěcen si o tom věděli. Každého, kdo se o tom dověděl, muselo napadnout, že se mu určitě líbil Paul, protože to byl hlavní krasavec Beatles. Jenže Brian měl spadeno na Johna, protože měl radši macho chlapce. Když vyrazil v Londýně na lov, vždycky se snažil zbalit kluky, co nebyli gejové. Kupoval jim pití, vodil si je, to jsem zjistil až později, do svého nádherného domu. Tam se je snažil dostat do postele, ale oni ho zmlátili. Co by masochistovi, mu to bití způsobovalo rozkoš. Taky mu spoustu věcí ukradli. Často mezi těmi věcmi byly acetátové desky, které obratem střelili rádiu Luxemburg. Vypukla panika, že ukradnou nikoli peníze nebo šperky, ale nevydané pásky s nahrávkami Beatles. Brian toho neměl moc na práci, i když je nutné dodat, že jeho společnost NEMS se stala největší zábavní agenturou na světě. Zastupovala prakticky všechny slavné interprety. Kromě Beatles to byly Andy Williams, Bee Gees, Cream, Donovan, Tony Bennett. Takhle se společnost rozrostla během 3-4 let. Kdyby Beatles přestali koncertovat, což se stalo, a měli podepsanou smlouvu s hudebním vydavatelstvím, manažer by nemusel prakticky s nikým o ničem vyjednávat.
Chodili se radit s někým jiným, trávili čas a probírali různé záležitosti s jinými lidmi a Brian si připadal čím dál tím víc opomíjenější. Bral pořád víc drog, hledal nové partnery, byl stále promiskuitnější a v podstatě se od nich vzdaloval naprosto stejně, jako oni se vzdalovali jemu. Přihlásili se do hnutí transcendentální meditace a souhlasili, že se zúčastní kurzu v Bangoru v severním Walesu. Nastal obrovský cirkus, když se vydali vlakem do pro ně velice netradičního školního prostředí. Právě tam je zastihla zpráva o smrti Briana Epsteina. Hospodyně nalezla tělo pana Epsteina dnes po 2 hodině odpoledne na podlaze ložnice. Uvedla, že o víkendech spával dlouho, zejména když měl za sebou náročný pracovní týden. Celý včerejšek, včetně večera, údajně strávil doma, což bylo neobvyklé. Pan Epstein se již řadu měsíců necítil dobře a pravidelně užíval tabletky na spaní. Nedávno, zhruba před měsícem, ho rozrušila náhlá smrt jeho otce. Přátelé se ho v posledních dnech snažili přesvědčit, aby si vzal delší volno, nicméně včera jednomu z nich řekl, že se cítí naprosto skvěle. Jeho přátelé odpoledne a večer průběžně chodili do domu právníka Davida Jacobse. Když jeden z nich před půl hodinou odcházel, sdělil ostatním, že se jednalo o nešťastnou náhodu. Byl to nešťastný člověk. Nikdy neměl vhodného partnera. Vystřídal jich poměrně dost, několik z nich pracovalo pro label, ale nikdy se z toho nerozvinul skutečný vztah. A když se mu všechno okolo začalo hroutit, sužovaly ho deprese. Bral prášky, měl sebevražedné sklony. Jeho smrt nebyla sebevražda, ale předtím už se o ní pokusil. Jeho situace ho vážně deprimovala. To return to London and do whatever we can. Could be Maharish give you any words of comfort. Yes, his meditation gives you confidence enough to withstand something like this, even the short amount we've had. And the thing that we've got to know about, there's no real such thing as death anyway. I mean, it's death on a physical level, but life goes on everywhere and you just keep going really. But so the thing is, it's not as disappointing as it is and it isn't, you know. And the thing about the comfort is to know that he's okay. I understand that this afternoon Maharishi conferred with you all. Could I ask you what advice he offered you? He told us not to get overwhelmed by grief and to whatever thoughts we have of Brian, to keep them happy, because any thoughts we have of him will travel to him wherever he is. Had he ever met Mr. Epstein? No, but he was looking forward to meeting him. Tomorrow? Yes. Thank you very much. Z těch záběrů je patrné, že je John v šoku. Maharishi je velice ovlivnil. Nebyla to pro ně jenom kratochvíle, doopravdy v něj věřili. Zmítali se v chaotickém světě, Brian umřel. V životě každého z nás nastane chvíle, kdy se obracíme k nějakému náboženství nebo filozofii, jinému způsobu života a hledáme odpovědi. Přesně to tehdy udělali oni. Krátce na to mi zavolal kamarád a sdělil mi to. Nemohla jsem tomu uvěřit. Vzpomínám, jak jsem začala dumat nad tím, co bude dál. Pro všechny to byl naprostý šok. Nikdo nedokázal odhadnout, co se bude dít. Maharishi je konejšil, netrapte se. Posunul se do nové etapy života. Nemusíte být smutní, je pryč, ale znovu se vrátí v jiné formě. He's gone and he'll be turning into this, he'll be doing... Krmil je všemi těmi svými bláboli.
Beatles bohužel poskytli rozhovor prakticky okamžitě poté, co do nich Maharishi hučel a působili netečně. Brianovu matku a jeho bratra Cliva to údajně velice rozrušilo. Bylo to jinak, než se zdálo. Ten týden Brian původně zvažoval, že odjede taky do Bangoru, ale nakonec zůstal doma. Robert Stigwood mě pozval odpoledne na skleničku a když jsem přišel, byl u něho i Brian. Seděli jsme u televize, koukali na nějakou atletiku a dali si pár panáků. Pak jsme vyrazili do Luna Parku v Battersea. Možná jsme i hulili trávu, protože jsme se pořád tlemili. Hulení trávy si už nevybavuju, jen to chechtání. Pak jsme společně povečeřili. Když jsme dojedli, Brian povídá, rád bych tě pozval někam na jídlo. Kdy máš čas? Domluvili jsme se na další večer. Vyzvedl jsem ho doma a odjeli jsme autem do Islingtonu najíst se k Frederickovi. Pak jsme se vrátili k němu domů na drink. Po několika brandy mi začalo být naprosto zřejmé, že Brian chce, abych u něj zůstal. To jsem rozhodně neměl v plánu, takže povídám, už půjdu. Briana to poněkud rozladilo, nicméně jsem trval na svém. Když jsem odcházel, zeptal se, a nezůstal bys u mě přes víkend? Já na to, k čemu by to bylo? Věděl jsem, proč chce, abych tam zůstal, takže jsem mu řekl, že si o tom promluvíme jindy. Druhý den mi zavolal a ptá se, nechtěl bys jet se mnou na venkov? Já na to, nemůžu, jedu do Irska. Co víme o konci Brianova života? Nic. A asi se to nikdy nedozvíme. Mluvila jsem s Joe druhý den. Vůbec netušili, že je doma, protože měl být na venkově. Prý jí volal šofér s tím, že nemůže otevřít dveře. Tak se tam vydala a našla ho. Na venkov jezdil hrozně rád, takže jsem vůbec nechápala, proč by se během víkendu vracel. Podle mě se už nikdo nedozví, jak to doopravdy bylo. Historku o mně a Brianovi znáte. Chcete, abych ji teď odvyprávěl? Ano, prosím. Když jsem byl v Irsku, volal mi kamarád. Brian Epstein je mrtvý. Hned jsem si přečetl noviny, kde psali, že ho našli ráno a že se předávkoval prášky. Měl jsem doma úplně první záznamník. Vyrobila ho speciálně pro mě jedna firma, co by experimentální prototyp. Podvědomně jsem tušil, že až se vrátím do Londýna, přijdu do bytu a stisknu tlačítko, budu tam mít vzkaz od Briana. A taky, že jo. Těch vzkazů tam bylo hned několik. Odjel na venkov podle plánu, volal mi domů, jenže mě nezastihl, protože jsem byl v Irsku. Ozvalo se, Simone, jestli jsi tam, prosím tě, přijeď za mnou na venkov. Další zpráva. Vracím se, mohl bys přijít ke mně domů? To jsem samozřejmě nemohl, protože jsem byl v Irsku. Následovaly další zprávy a byly stále nesrozumitelnější. Bylo mi jasné, že si vzal prášky na spaní nebo ještě něco dalšího. Nejspíš usnul, pak se probudil, zapomněl, že už si ty prášky vzal a spolkl další. Poslední zprávě jenom zamumlal, kéž bys tu byl. Následovalo pár osobních věcí a pak umřel. Takže jsem do toho byl trochu zapletený. Pochopitelně jsem jako správný, korektní Brit udělal tu hloupost, že jsem tu kazetu okamžitě vymazal. Ani jsem si ji neposlechl podruhé. Nenapadlo mě, že by mohla mít nějakou hodnotu. Role Briana Epsteina byla nezměrná. Byl to ohromný šok, protože nikdo netušil, zda budou bez něj vůbec schopni pokračovat. Nikdo nevěděl, co se bude dít. Při zpětném pohledu se zdá, jako by opravdu jen sehrál svou úlohu a následně se jeho duše odebrala na onen svět.
Došlo jim, že přišli o ochranný štít, o někoho, kdo fungoval jako starostlivý rodič. Brianovi smlouvy nebyly pro Beatles vždy nejvýhodnější, protože zachovával precedens a řídil se kontrakty, které dohodl předtím. Neuvědomoval si, že vstupuje na zcela nové území, ale navzdory tomu byl odhodlaný je chránit, jako například ponechvalně proslulé Johnově poznámce, jsme populárnější než Ježíš. Brian se chystal zrušit americké turné, strašně se obával o jejich bezpečnost. Samozřejmě nemohl smlouvu vypovědět, ale usiloval o to. Takže v jeho osobě zmizel nepropustný štít, který jim sloužil od chvíle, kdy se poznali. V tomhle smyslu je chránil. Brianova společnost, Pete Brown a další lidé z kanceláří NEMS poskytovali Beatles služby. Platili všechny účty, kupovali dárky pro přítelkyně, nosili dárky pro manžel. Mnoho lidí tvrdí, že Brian nebyl dobrý manažer. Možná se mu nedařilo zařídit, aby si vydělali odpovídající peníze, ale bez něj by se neprosadili. Podařilo se jim to díky jeho vytrvalosti a absolutní jistotě, že se proslaví a že hrají skvělou muziku. Vynikal i v tom, co musí dělat každý manažer, to znamená držet stranou pijavice. Postavil zeď mezi Beatles a těmi, co se na nich chtěli přiživovat. Což je zvláštní, protože se mu nedařilo zbavit se pijavic, které se chytaly na něj. Všichni ho oškubávali, ale v případě Beatles se mu dařilo držet tyhle lidi stranou, takže spolu s ním zmizel opatrný přístup k financím a pijavice se jen hrnuly. Když jste kapela, občas potřebujete rozhodčího. Jen málo členů kapely se na něčem shodne. To, jak ve filmu Help všichni bydleli v jednom domě, byla pouhá iluze. Každý ví, že když jste v kapele, začnou se projevovat určité charakterové vlastnosti a ne vždy se členové na všem shodnou. Ale někdy se vám podaří dosáhnout konsenzu, kdy vám všichni něco odsouhlasí a jde se dál. Po Brianově skonu už neměli žádného rozhodčího, který by jim to takzvaně pískal. Sami by nic nezvládli. Nic by si nevyřídili, na všechno měli Briana. Právě on byl tím, kdo držel kapelu pohromadě. Relativně rychle se otřepali a založili Apple Corps. Apple Corps vznikla ve skutečnosti co by finanční pojistka. Snažili se tak konsolidovat své výdělky a uniknout strašlivé dani z příjmu tím, že investují do nového podniku. Chyba spočívala v tom, že nešlo o ochranu a konsolidaci jejich autorských práv, ale o krátkodobé finanční opatření. Měla to být nahrávací společnost, ale s dalšími vedlejšími obchodními aktivitami. Vliv Beatles se totiž rozšířil i do dalších oblastí, například do módy. Otevřeli butik. Prostě chtěli všechno. Stvořit agenturu pro mladé tvůrčí lidi, kteří by u nich našli podporu a pochopení, protože Beatles si údajně dobře vzpomínali na doby, kdy se jim toho nedostávalo. Jenže to byl mýtus. Beatles měli vždycky vynikající podporu. Měli Briana Epsteina a George Martina, měli Dicka Jamese. Tři poctivé chlapy, kteří je podporovali, co to šlo, ale stejně se pasovali do role trpících, aby mohli pomoci strádajícím zástupům lidí z tvůrčí komunity. Dělal jsem interview s Paulem. Ten neustále něco mlel o Marxovi a Engelsovi a mě napadlo, no nazdar, tohle nevyjde. Ptal jsem se ho, jestli si je tím jistý. No jasně, je to moc zajímavé. Říkal jsem si, je to Paul, možná má pravdu. Ukázalo se, že ji neměl. Tak to budou podle modelek dívky vypadat letos v létě. Souhlasně se tvářili i dva členové Beatles. George Harrison, jehož žena Patty, rovněž předváděla modely a John Lennon. Od kadeří až po šaty přesně řečeno kožený oblek zvaný bas v hodnotě 25 guineí. Betty Boyd si oblékla model Africká královna. Stojí 9,5 guineje. Bílé saténové sako a černé kalhoty 10 guineí za kus.
Pracovala jsem v Apple butiku hned od začátku. Strávila jsem tam 3 měsíce a pak jsme odjeli do Indie. Obchod vypadal úplně jinak než kterýkoliv další v okolí. V první řadě se tam prodávaly cedky z Indie. Na zdi visely plakáty indických bohů a bohyň. Moc mě bavilo tam pracovat. Bylo to něco úplně jiného. A celkově to odpovídalo tomu, jak jsme se v té době cítili. Že svět může být pestrobarevný. Všechno nemusí být jen černobílé. Byli za vámi? Včera. Po příchodu jsme spolu strávili asi 10 minut. Poté přišli na snídani asi o 10. Jak dlouho u vás byli? Od 10 do teď, takže asi 3 hodiny. Co jste dělali? Meditovali a hovořili? Meditovali a diskutovali. Jsou velice inteligentní. Stanou se z nich absolventi meditace? Budou mít takový status? Doufám. Co proto musí udělat? Musí mít hluboký a jasný prožitek bytí. Doktor mi řekl, i když to nebyla pravda, že mám angínu. Ve skutečnosti šlo o něco jiného. Chodili mě podpořit různí lidé a jednoho dne přišli John se Cynthia. John povídá, mám pro tebe kresbu. Byl to obrázek Inda v turbanu, hrajícího na flétnu, v sedě se skříženýma nohama. U nohou měl košík s vylézajícím hadem. Byl tam nápis, vnitřní, vnější silou svou vypuzují nemoc zlou. S láskou John a Cynthia. George hodně mluvil o tom, že mu LSD pouze pomohlo otevřít obzory. Prý měl pocit, že se vyšplhal nahoru, rozhlédl se z vrcholu a uvědomil si, že za ní je další pohoří. Takže chtěl podle mě pokračovat v duchovní cestě v podstatě bez drog. Navíc jim šlo o to si od všeho odpočinout. Měli záminku být spolu někde jinde, v relativním poklidu. Nevím, jak přesně Maharishi vstoupil do jejich života, ale nebyl první. Celou dobu jsem se totiž pohyboval v jejich blízkosti a vídal jsem je každý večer v klubu Scotch of St. James. Věděli jsme, že se scházejí s jiným člověkem tohoto typu. Maharishi byl tuším druhým v pořadí. Čím víc zabředávali do indické mystiky, docházelo jim, že jejich původní rádce není na té úplně nejvyšší úrovni. Takže odjeli do Indie za dalším Maharishim, který, jak už dnes víme, byl tak trochu šarlatán. Ani on nepatřil ke špičce v oboru, ale nabídl jim pěkné ubytování na úrovni 5hvězdičkového hotelu. Není od věci věnovat se indické mystice, ale dopřávat si přitom luxus. Existuje jedna veselá historka. Když se rozhodli vyrazit do Indie za Maharishim, Ringova žena měla panickou hrůzu z hmyzu. Takže šla do Herods a koupila si něco jako dupačky pro dospělé, aby na ní brebery nemohly. Ringo, který měl citlivý žaludek, protože v dětství hodně marodil, mi povídá, můžeš mi někde koupit několik galonů syrupu proti průjmu a pečené fazole? Zbalili si kufry plné fazolí a kapek. Odjeli a za 2 týdny byli doma. Povídám, Maureen, to jste tam byli fakt dlouho. Počítám, že vám došly fazole, že jo? Není pochyb o tom, že celý koncept Apple Corps vznikl ještě před Brianovou smrtí. Vlastně to byla další věc, které se obával, protože šla mimo něj a nepodílel se na jejím plánování. Ne, že by mu to zakazovali, ale rozhodně nevznikala na jeho popud. Dozvěděl jsem se, že o Apple mluvili už několik týdnů před Brianovou smrtí. Podle mě to byla další kapka, která ho utvrdila v tom, že už není jedním z nich. V Apple Corps jsme obědvali v hlavní kanceláři. Měli jsme vlastního kuchaře. Jednoho dne dorazil Paul. Přicházeli o peníze, protože je pořád rozhazovali. Povídá, pozval jsem jednoho chlápka, aby nám prozradil, kde děláme v našem obchodním plánu chybu. Byl to Beeching. Šéf britských drah.
Dorazil, pozvali jsme ho na oběd a v podstatě zjišťovali, co děláme špatně. Dojedli jsme a pořizovala jsem zápis z jednání. Podíval se na Paula a řekl mu, musím přiznat, že vám asi moc nepomůžu, protože ve skutečnosti pracuji pro mnohem větší organizaci, než je Apple. Paul si povzdechl, ach, můj bože, koukla jsem se na Paula a povídám, jo, je to on. Měli několik dobrých nápadů, ale také několik bláznivých. Otevřít školu, vydávat knihy, chystat další ambiciózní projekty. Oslovovali lidi, pošlete nám svoje básně, povídky, romány. Výsledkem byly místnosti plné věcí, v nichž se nikdo nevyznal. Nebyli na to zařízeni. Nicméně přibyla další oblast, v níž byli Beatles průkopníky. Neměli to sice úplně dotažené do konce, ale začali mít větší kontrolu nad svými produkty, nad výtvarnou podobou obalu alb a později i nad svým materiálem, i když s dnešními měřítky to nelze srovnávat. Jeden z problémů Apple Corps a v podstatě všeho, co se odehrávalo v budově na Baker Street, spočíval v tom, že měli sice spoustu peněz, naprostou svobodu a řadu nápadů od Maharishiho, ale přichytila se na ně halda pijavic. A příživníci dokážou své schopnosti náležitě zúročit. Například kouzelník Alex. Ten hodlal vyrobit roli tapet se zabudovanými reproduktory a získat tak nejlepší možný zvuk. Nejvíc z celé čtveřice mu propadl John. Dá se říct, že byli hodně naivní. My všichni jsme byli. Úplně nová zkušenost. I když je podle mě pěkné, že se, jakožto slavné osobnosti, nechovali sobecky. Ujal se téměř každý nápad, když někdo přišel a prohlásil, dělám skvělý puding. John reagoval, všichni budeme jíst každý den puding. Práci tam mohl dostat téměř kdokoliv, takže se to tam začalo hemžit lidmi, vesměs šarmantními, ale jinak podprůměrnými a podobně dopadl i butik. Pokud jste navrhovali zajímavé a nekomerční oblečení, zamířilo to do butiku. Prakticky vše, na co v té době sáhli, působilo naprosto nekomerčně. Neil byl neuvěřitelně svědomitý a hodný člověk. A Peter tvrdě pracoval. Takže kancelář fungovala bezproblémově a velmi efektivně. Měla jsem kancelář mezi Petrem a Neilem. Neil Small pracovali na úvodu retrospektivní skladby The Long and Winding Road. Tehdy jsem měla na starosti veškerou korespondenci s Amerikou. Se všemi novináři. Scháněli jsme staré záběry Beatles a podařilo se nám je získat nazpět. Byli fakt dobří, zvládli všechno. Každopádně jednou večer jsem procházela Neilovou kanceláří. Neil a Mal nikdy na to nezapomenu. Seděli u krbu, a já musela přelézt, asi bych to fakt neměla říkat, Dereka Taylora, který souložil na podlaze a blokoval mi cestu. Od první chvíle, co jsem se o něm dozvěděl, jsem ho považoval za šedíře a za problém. John byl ze všech nejhorší, protože se chytal úplně všeho a snadno se nechal ovlivnit. Možná problém spočíval v tom, že jako Beatles byli dlouho izolovaní a až příliš chráněni. Toho chlapa jsem nicméně považoval za podvodníka. Jsem si jistý, že meditace může být někomu prospěšná, nic proti, ale nikdy jsem tomu nevěřil a nevěřím dodnes. Beatles věřili v duchovní podstatu věcí a chtěli ji šířit. Maharishi hodlal využít Beatles, co by světově známou skupinu, k šíření svého poselství.
Původní myšlenka spočívala v tom, že v Londýně založí meditační centrum a Beatles se stanou jeho významnou součástí. Patty se několikrát zdálo o Maharishim a ve snu se jí zjevoval v úplně jiném světle. A podle mě to souviselo i s Miou Farrow. Bylo tam hodně lidí, ale současně si myslím, že to byl jiný styl života, který nám byl nahony vzdálený. Meditování 6-7 hodin denně, někdy i přes noc, možná několik dní. Bylo to něco úplně jiného, než na co byli všichni zvyklí. Zejména Beatles. Novináři se do Maharishiho pořádně obouvali, ale byl poměrně neškodný. Působil trochu zvláštně, i když dneska by na tom nikomu nepřišlo nic divného. Lidi se mu posmívali, ale on vlastně jen hlásal naprosto nespochybnitelné fráze typu milujte se navzájem a podobně. Bylo to do značné míry rozvíjení filozofie hippies. Chudák Maharishi se splašil, že mu jeho trofeje odcházejí. Seděl, pozoroval nás, jak procházíme kolem, a jeho asistent mu držel nad hlavou deštník. Pořád opakoval, proč odcházíte? Proč odcházíte? Nechápal to. Následoval slavný Johnův výrok. Když seš takovej machr přes vesmír, tak bys to měl vědět. A bylo to. Krátká obchodní epizoda Beatles končí. Uvedli, že tato atrakce už je poněkud unavuje. Jsem otřesená. Ani nevím, co tu dělám. Přišla jsem v 7 a lidi mě natlačili dovnitř. Otřesená z té tlačenice venku? Nic takového jsem nikdy nezažila. Jsem totiž z Kanady. Jaké oděvy scháníte? Nevím. Obleky. Něco ulítlého. Co scháníte? Ani nevím. Něco zadarmo. Koupil byste si to, kdyby to nebylo zdarma? To by bylo moc drahé. Co scháníte? Cokoliv moderního. Asi šaty a nějaké kalhoty. Koupila byste si tu něco, kdyby to nebylo zdarma? Už jsem si tu pár věcí pořídila. Nejde o peníze. Mám ten obchod ráda. Je nutné si položit otázku, jak dlouho by ještě trval vztah mezi kapelou a jejich manažerem. K tomu je nutné přičíst stále sílící vliv Yoko Ono na Johna. Poté obchodní stránku Beatles, dále Alana Kleina a neustálé proměny v rámci této geniální kapely. Považuju to za vrcholné album. Mělo a stále má ohromný význam. I po tak dlouhé době. Je to nejlepší rockové album všech dob. Podle mého názoru Beatles nevydali žádné špatné album. Všechna jsou vynikající. Ale tohle je asi moje nejoblíbenější. Možná proto, že jsem byl od začátku svědkem jeho zrodu. Jde o převratný koncept, včetně obalu. Takže je to pro mě nejlepší album. Byla to událost, protože využívali stále větší možnosti propagace a měli lidi v hrsti. Všichni jsme byli Beatles naprosto okouzlení. Nikdo je nekritizoval. Obal desky všichni považovali za geniální, stejně jako písničky a prezentaci. Pro mě to bylo miniaturní mistrovské dílo, něco jako úžasně provázaná popová symfonie. Hlavní scéna, titulní skladba zazněla na začátku i těsně před koncem. Jedna skladba se přelévala do druhé. Absolutní radost. Dokázali oslovit naprosto každého, takže i nastupující generace prohlašují, že jde o nejlepší album. Úžasné album. Kolik 50 let starých desek poslouchá už několikátá generace? Poslechněte si monoverzi, stereo vypustíte. Beatles umíchání alba nebyli. Všichni čtyři totiž následně odjeli do Indie.
Veškerou muziku nahrávali mono. To je to nejdůležitější, co hodlám k seržantu Pepperovi říct. V minulosti jste si koupili nějaké album a na něm byly dvě, možná tři písničky, co se vám doopravdy líbily. A zbytek jste prostě brali jako doplněk a přeskakovali je. A to v době, kdy jste museli přemisťovat jehlu. Dneska mi Beatles to bylo přesně naopak. Možná tam měli jednu písničku, z níž jste nebyli moc nadšení, ale u ostatních jste šíleli blahem. Vystihli správný okamžik. Byli dokonalí a táhli za sebou všechny ostatní jako lokomotiva. Všichni je následovali. Kdyby na seržanta Peppera přidali Penny Lane a Strawberry Fields, měli by ještě větší dopad. Bylo by to jednoznačně nejlepší album, jaké kdo kdy nahrál. Občas si protiřečím, protože sama sebe přesvědčuju, že něco takového je vyloučeno. Jenže jo, jejich hudba prostě přetrvá navždy. Slouží i jako skvělé okénko do neskutečné epochy plné změn. Pokud zkoumáte Beatles, do jisté míry studujete i celá 60. léta, historii západní kultury i jejich proměn. Prostě nadčasová záležitost. Shakespeare lidé studují i po letech. Beatles vždycky provázel faktor naprosté pohody. Kamarádům pořád radím, když si na dně, pust si desku Beatles. Uvidíš svět v mnohem lepších barvách. Jejich muzika má léčivé účinky. Čtyři kluci, kterým to prostě šlapalo, měli ohromný talent. Pochybuji, že se někdy objeví skupina, která by se vyrovnala Beatles. Vzpomeňte na rozhovor pro Liverpool Echo s Brianem Epsteinem. Prohlásil tehdy, podle mě budou Beatles slavnější než Elvis. Všichni se mu smáli, jak se může pár kluků z Liverpoolu, co hrají v kožených bundičkách na mrňavém pódiu v Kevernu, proslavit víc než Elvis. Elvis byl tehdy největší světová hvězda. Jenže Brian se nemýlil. Stali se nejslavnější skupinou všech dob. Viděl dál než všichni ostatní. Beatles se po jeho výroku trochu styděli, stejně jako řada dalších liverpoolských skupin. Slavnější než Elvis? To sotva. Ale Brian měl pravdu. Charisma Beatles vyvolává nadšení dodnes. Nejen v Liverpoolu, ale i po celém světě. Je jedno, kam se vypravíte, do Mexika, Jižní Ameriky, Japonska, Německa, na ostrov Samoa. Stačí zmínit Beatles a vypukne euforie. Zanechali obrovský odkaz. Jestli ho někdo někdy překoná, to ví jen Bůh, ale je to setsakra velký odkaz. Mám úžasný pocit z toho, že jsem se na něm mohl nepatrnou měrou podílet. Na české verzi spolupracovali Petra Tišnovská, Jan Wagner, Ladislav Cigánek, Jan Šimik, Vilém Udatný, Ladislav Krýsl, Vít Pavlusek, Jan Šubrt, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Tomáš Pechoušek. Vyrobila Česká televize 2023.
guys, where's the dog whistle?